den, vítám vás na dnešním protestu proti vystěhovávání rodin s dětmi z ubytovny v krásném Březně v Ústí nad Labem. Ta situace je tam kritická už od loňského podzimu, kdy v Třeblicích byl v havarijním stavu jeden dům a bylo nutné tu rodinu vystěhovat. Bohužel se pro tu rodinu nenašlo stále bydlení, ta ubytovna byla jenom přechodné řešení a ani za ty dva měsíce se nepodařilo jak ústeckému magistrátu, sociálnímu odboru, i člověku v tísni sehnat pro ně nějaké adekvátní bydlení. Ale netýká se to jenom té rodiny z Třeblic, týká se to i dalších rodin, které na té ubytovně v současné době bydlejí. My jsme se tady sešli, že na to chceme upozornit, že nesouhlasíme s tím, v jakém stavu je tady trh s bydlením, že Romové jsou diskriminováni, nemůžou sehnat běžné bydlení, ačkoliv třeba právě v těch severních Čechách je volných bytů hodně. Vidíme z toho mimo jiné, je to neexistence systematického řešení sociálního bydlení a proto jsme tady před ministerstvem práce a sociálních věcí. Součástí dnešního protestu bude i předání protestního dopisu ministrně. Já bych teď poprosil jednoho zástupce z ubytovny v krásném Březně, jestli by se mohl přijít a říct pár slov a potom ještě poprosím panu Šabatovou. Dobrý den, jsem vrátný na ubytovně v Ústí nad Labem v krásném Březně a chtěl bych jenom říct, že to, co se jedná tam na té ubytovně, tak s tím podnikem, s tím o to CPI, tak to je nehorázný, protože oni jim dali lhutu na obavu měsíc a půl, což neexistuje, aby ty rodiny se sehnaly někde bydlení. Je to taky kvůli tomu, že ty rodiny, i když si schánějí, tak jenom když jdou třeba na ubytovnu nebo někam na ubytovnu nebo do bytu, tak vidí, že to jsou romský občany, tím pádem oni řeknou, nezlobte se, my nemáme, anebo k té velkou kauci, kterou na to rodina nemá. Taky ohledně CPIčko, jsem tam denně od rána do druhého rána, jsem na té vrátnici a živím, o co se tam jedná. Jsou tam opravy, které se dají opravit, že bychom se sami opravili. Tady jde o to, že já třeba zavolám na ten podnik a to CPIčko, oni mi řeknou, nás to nezajímá, ať se o ty lidi. Takže takový to jednání tam je s CPIčkem. Jo? Když tam byl primátor v Ústí nad Labem, tak s tím souhlasím, aby to pokračovalo dál, aby to CPIčko odmítlo, že to neexistuje, že to nejde. Takže já nevím, jak ty lidi tam můžou schránit byty nebo tady to a teď vyhrožujou, že jim děti 31. první vemou. To je ještě taky druhá varianta, že když tam přijdou policajti se sociálkama, že jim vemou děti a ty lidi vyhodí na ulici. Takže tady jde hlavně o tady to, že nechceme, aby tu ubytovnu zrušili, ale aby prodloužili aspoň těch pár měsíců, ještě než ty lidi do obrany něco najdou. Takže to asi, já nevím, to by bylo asi všechno. Tak. Nebo jestli se chce někdo něco zeptat, může. Já jenom ještě krátce doplním, že firma CPI vlastní jenom v Ústí asi 2500 bytů, jo? Takže kdyby byla trochu dobrá vůle, tak je určitě možnost to nějakým způsobem řešit. A teď předám slovo paní Šabatové. Já totiž nejsem. Ne, já to asi budu takhle, jo? Slyším. Já moc nemluvím vám na demonstraci, takže se omlouvám za to, že neskušenost. A chtěla jsem říct, že jsme teda už opět po určitém šílenství v realitě dnešních dnů, co je Česká republika v roce 2013. To znamená, je to země, která nedokáže vymoci svým občanům základní právo nebýt diskriminován. Tedy moci si pronajmout byt, abych tam mohl být se svými dětmi, i když ho mohu zaplatit. Nebo je to situace, kdy neexistuje žádná podpora sociálním oslabeným skupinám a je to situace, kdy umírají lidé na ulicích, loni několik desítek.
do takovéto situace se dostáváme postupně, se propadáme, protože vládní reprezentace, ale bohužel i obecní zastupitelstva se chovají hanebným způsobem a je třeba se proti tomu stále vymezovat a usilovat o naše práva, o právo nebýt diskriminován, o právo na důstojný život. Takže já teď přečtu protestní dopis paní ministryni. Akorát poprosím někoho, jestli může buď podržet megafon nebo papír. Jedna, jo. A nebo ještě je možnost teda, pokud by někdo chtěl tady promluvit, tak samozřejmě může si přijít pro slovo, jo? Jenom, kdyby někdo chtěl k tomu tématu něco říct, ne? Protože pak už budeme předávat dopis na vrátnici. Takže nikdo, dobře. Vážená paní ministrně, jak jistě víte, v Ústí nad Labem jsme svědky dlouhodobé krizové situace. Řada domů zde privatizovali neseriózní majitelé, kteří je nechali chátrat. Za jejich chyby mají nyní pekat nájemníci. Část z nich byla vystěhována a další možná vystěhování čeká. Během tohoto podzimu jsme dostali lekci z toho, jak se u nás řeší krizové situace, pokud se týkají Romů. Město s lidmi prakticky nejednalo, prostě nalifrovalo déle než na týden do tělocvičny a pak vyhnalo na ubytovnu. Majitel ubytovny, společnost CPI, se posléze rozhodl ubytovny uzavřít, k čemuž má dojít na konci tohoto měsíce, tedy za pouhých pár dní. Bohužel ani za několik měsíců se pro místní Romy nepodařilo najít adekvátní bydlení, a to navzdory tomu, že se sami intenzivně snažili a že se do schání zapojila i organizace Člověk v tísni. A jaké řešení nabídlo město? Rozbití rodin, roztrkání žen s dětmi po azylových domech a poslání mužů do dalších lichvářských ubytoven mimo Ústí nad Labem nebo na ulici. Paní ministrně, vaše politická strana měla ve svém programu důraz na tradice, odpovědnost, podporu rodin a vzájemnou pomoc v jejich rámci. Pro Romy je rodina ve své rozšířené podobě tradičně velmi důležitá. V mnoha ohledech supluje vzájemná pomoc v jejím rámci politiku státu. Co by se nebýt ní stalo, si můžeme domyslet velmi jednoduše. Stačí si uvědomit, jak by asi vypadalo, kdyby se v situaci Romů ocitla některá část nepoměrně atomizovanější většiny. Patrně by to skončilo mnohem větším počtem bezdomovců. Romské rodiny řeší velkou část sociálních problémů za státní sociální politiku. Stát se jim například Ústí odvděčuje originálně. Rozbíjení. Uzavření ubytovny se dotkne lidí vyhnaných z Předlic, ale i jejich dosavadních obyvatel. Ptáme se, kdo je zodpovědný. Své výtky neadresujeme pouze státu. Ptáme se, jak to, že společnost CPI, vlastníci jen v samotném Ústí, nad Labem více jak 2000 bytů, nedokázala v ubytovně, v níž se vybírají nehorázné částky, zajistit potřebné opravy. Ptáme se, jak to, že ubytovnu v půlce zemi uzavírá. Vzhledem k tomu, že jde o bohatou společnost, patřící jednomu z nejbohatších Čechů, miliardářovi Radovanu Vítkovi, požadujeme, aby převzala svůj díl odpovědnosti na dočasném řešení situace. Namísto uzavření ubytovny opravila a zajistila v ní důstojný život jejich obyvatel. Odpovědnost za občany, kteří se bez svého zavinění ocitli v tísni, má ale především stát a město. Je to odpovědnost dvojí. Za bezprostřední řešení tísnivé situace, tak za celkové podmínky, za sociální a bytovou politiku. Ptáme se, co uděláte proto, aby nedošlo k rozbití rodin? Jak bude řešena situace lidí, kteří pikají za neprůhlednou privatizaci a následné chyby majitelů? Jak se zasadíte o to, aby v Česku nebyly diskriminováni lidé, kteří hledají byt pouze na základě barvy své pleti? Zároveň se ptáme i na to, co uděláte proto, aby všichni lidé v této zemi dosáhli na svou ústavou zaručené právo na domov? Jak zajistíte, aby se chudoba nestala kšeftem podnikavců se státními sociálními příspěvky? Co uděláte proti tomu, že chudí končí za drahé peníze v nevyhovujících ubytovnách, kde se snadno šíří nemoci a drogy?
Proti sociálnímu vyloučení a bytové segregaci požadujeme funkční síť sociálního bydlení. Ve vyspělé společnosti, která má na akvaparky za stovky milionů, by mělo jít o samozřejmost. Proti spekulantským a vyděračským majitelům požadujeme obranu lidí, především možnost vyvlastnit majitele ve veřejném zájmu, pokud se o svůj majetek nestará. Především ale požadujeme urychlené řešení situace lidí z ubytovny v Krásném Březně. Za pouhých pár dní se mohou ocitnout bez střechy nad hlavou. Vážená paní ministrně, ptáme se, co uděláte a kdo je zodpovědný. Iniciativa bydlení pro všechny.